Pojď, Rany. Raničko! Hej, to přeskočí. Někdo se musí rozběhnout. Pojď, Rane, honem. Tak to někdo natáčíte. Pojď, Rany. Pojď, Rane, pojď. Pojď. Pojď, Rane, pojď. Jděte. A necháte. To je úplně masivní. Borec. No, Lucko, natáčí si to, já to nestíhám všecko. Já nestíhám si všema, když se oba... Давай, koza. Koza. Od Jana Brna. Hej, vidíš, tak se předklání. Dobrý? Já dobrý, No, a stopni si to.